Tisk barevně věrných fotografií a těch černobílých bezbarevného nádechu ukážeme si, jak na to v programu Adobe Photoshop za pomocí ICC profilů Fomei, konkrétně pro tiskárny Canon pod operačním systémem Windows. Prvním krokem je stažení návodu a ICC profilu pro danou tiskárnu a papír. Zatím účelem otevřete stránky www.fomei.com, záložku Podpora a ICC profily. Zde vyberte značku tiskárny, poté konkrétní model... A konečně typ papíru, na který chcete tisknout. Stáhněte nabízený ZIP archiv, tedy ICC profil a návod na jeho použití. Přejděte do složky Stažených souborů a otevřete Stažený ZIP archiv, ve kterém se nachází tiskový ICC profil a návod. Postupujte podle tohoto návodu. Tažením myši přesuňte ICC profil z archivu, třeba na plochu. Na ICC profilu klikněte pravým tlačítkem myši a z kontextového menu zvolte první položku Instalace profilu. Fotografii otevřenou v programu Adobe Photoshop vytisknete skrze menu Soubor – Tisknout. V tiskovém dialogovém okně v oddíle Nastavení tiskárny vyberte tiskárnu. V oddíle Zpráva barev na řádku Zpracování barev zvolte Zprávu barev provádí Photoshop a na dalším řádku vyberte stažený ICC profil. Skrze tlačítko nastavení tisku upravte předvolby ovladače podle návodu. Tedy nastavte odpovídající typ média, nejvyšší kvalitu tisku a vypněte zprávu barev tiskového ovladače skrze volbu ruční úprava barva intenzita, kde ověřte, že v záložce nastavení barev jsou veškeré posuvníky na nulových pozicích a konečně v záložce Soulad zvolte žádné. Nyní jste připraveni tisknout. Užijte si papíry a plátna Fomei.